výborný. Na víkend. No, takhle je to skvělý. Já to já půjdu dolů. Dopijem a půjdem. Protože když člověk dopije, tak by měl jít. Kam? Měl by jít domů, dobře se vyspat, aby mohl potom znovu druhý den zase pít. Proč s tvrdým i? Protože to je sedmý pád, kým čím dopijem. A stejně tak kým čím půjdem, jo? Protože když to neděláš půjdem, tak pak nemůžeš být v tom dopijem. Jako pana band, John Lennon. Ale já si myslím, že v momentě, ve chvíli, kdy prostě tady je dobro, tak není co řešit. Co to tady je? Za mě snou, to si kdo? Sedíme tu jenom každý svýho pikovýho řídníku. Bluegrass, zpěrem, vždycky. Na Machově jezeře a na chalupě milovaný neteře. Vnímání si otevřu svoje dveře. Reggae, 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 psycho večeře. Oh yeah! Máme tady ohnivou vodu něco a nemáme ale CDčko. Bylo by dobrý mít nějaký, aby jsme mohli každou. Nemá někdo někde u vchodu nějaký? Vedle mají Pink Floyd na bar. Nepořídil si někdo CDčko, my ho pustíme. Takže prosím tě, CDčko, který jsem ještě neposlouchal, protože nemám si ho kde přehrát. Dnešní mladí nemají kde přehrávat CDčka. Na Spotify to prej není. Ne, a nebude. A nebude. Každopádně. Ale uděláme takový odkaz, kde si to můžete pak stáhnout, kdy budete chtít, úplně zadarmo. Dopijem a půjdem a tohle je prosím tě. Psychedelic Bluegrass se jmenuje ta deska, protože my hrajeme Psychedelic Bluegrass. Takže přátelé, hodně štěstí, ať se krásně poslouchá a toto CDčko do každé rodiny, ať dělá radost. A koncert je fantastický, ať jsou všichni nadšení jako my dneska tady večer. Děkujeme. Když mám nohy o měsíc opřený a když světlo mý někde mi zavřeli, když mě nikdo najít nemůže, najdu se sám. Jak tvý něhy, jak dukátky malý počítám, z pedálku bílejch počítám. Úsměvů, co vydávám, už jenom spoustálím.
strašně nízko vysokou. Když mám nohy o měsíc opřený, když je poví, mi někde zapřeli, a když mě nikdo najít nemůže, najdu se sám. Bravo!